Tak, výstup na ranou. Už se lítá. Thank you.
Nechávám ti dost místa? Nechávám ti dost místa?
Tak jsem asi vyněl. Já jsem neměl zůstávat nad tím lomem, měl jsem se hned vrátit, jak tam byl, tam vidím, že tam stoupají, proč lezu nad lom, když tam nemůže být další stoupák. Dva tam prostě nebudou, ty vole. No, chybička se udělá, nevadí. Na to, že jsem čekal, že to bude jenom sled a jsou to nějaký šudlání, nebo šudlání. Že tam nebude nic a za dvě minuty budu dole, tak dobrý.